Yes, jsme zase ve vedení. Zase jsme první. Tak mám ty strange poušny. Jo, takže uložím dva. Jeden a druhý. Mám ty poušny. Dělejte, jako nemám tady na to celý den, to Invisible Man. To Invisible Man, nejspíš. No. Fuj, já se lekl, že to je nepřítel a on to je jenom červený kamarád. Tady náš kámoš. No, mám dobrý pickaxe. A ještě mám ten strange potion. Ok, uložím. A jdu. Jdeme, ale byl to Invis. To je problém. Invisiblové jsou vždycky problém. Pojďte. Jdeme na modrý. Protože mám ty potiony na sílu. Pojďte, jdeme na modrý, protože mám ty poušny na sílu. Bylo plné na yellow. Kdo jde se mnou? Hej, oni tak jdou na modrý. Aha, Green Day nejde vždycky na ně. Tak já jdu na ně. Já na někoho teď on prostě jdu. Pojďte jdem. On někam jde. My jdeme, on, že? No. To snad zdrhám. Ještě náhodou cheaty. Ne, nemám. Určitě to tam napíše. Nie. Pozor, jdou dva. Já vypiju ten jeden. Až tady budou, tak vypiju jeden strange potion. Abych mohl na něj jít. Nebo až je uvidím. Měřte se jich teda nezbaví. Snad nezabili strucíka. Co? Hej, někoho cítí. Cítí někoho v přítomnosti. Ne, necítí. Škoda. Myslel jsem, že už jo. Je tu. A já to věděl. Já to věděl, že bude mít. Ty strange poušny. Ne! Škoda. Že mě zrovna zabije. Dobu, kdy zabiju já jeho. Hej, please, dejte mi věci. Doufám, že to je ta moje. Fire respect? Ne, to ne. Hej, já mám invisible. Super. Jo, tak to... Nemám čas, točím hackery. Tak ještě díky bohu, že mám ty strange potiony. Ale budu muset sem dát ty iron věci. To si vezmu. Má to fire aspect. A ještě knockback. Takže to si beru.
A to si taky beru. Ne, to si beru, to si beru. To si beru já. Everybody know you give me off. Tlen. Ježíš, to tady prostě normálně běhají. Se nebudu radši dotýkat poušnu. Co se stane? Ne, nesmí na mě přijít. Nikdo nesmí na mě přijít. Everybody know you take me over. Body, no, we cannot know. He knows it. Jdu do nich. Jujda. Damage you, Nexus. Tak to by mohlo stačit. Ne, oni mě našli, škoda. Jo, ale nevadí. Ubral jsem jim jeden Nexusu, super. Snad by to nevyčorkovali. Všechno nevyčorkovali, super. Ne, vyčorkovali všechno. Ne, sakra. Hou, ale dobrý. To bylo dobrý. Dobrý pokus. Hezky jsem si tady onámil, ale nechápu pak, jak mě mohli poznat. Nejspíš podle těch bublinek. To je poznat vždycky. A jednou jsem takhle vypozoroval Matěje 89 na našem prvním serveru. Já jsme se prostě normálně to, jakoby trošku byli v tom Minecraftu. Tohle to je vážně ale jako celkem dobrý. No, s tím jsem teda nepočítal. Ale jako dobrý, dobrá damage byla. Že aspoň nějaká damage, no. Ale já teďka potřebuju jídlo. Nemáte někdo jídlo? Jau, ne, škoda.
Ach, to z toho bude opravdu dlouhý video. Tohle to než dohrajem. To bude trvat teda, no. Jo! Zase jsme první. Tak já na ně... Schválně, jo. Schválně. Schválně, jestli někdo to. Schválně, jestli někdo pozná, že tam k ním jdu. Mě nevadí, když zemřu. Jako, já vím, že si tady dostanu XP, ale mě nevadí, když zemřu, protože nemám u sebe nic, co by mohli dostat. Takže výhoda trochu. Farmy nemrtvej, haha. Tady někdo byl? Pojď na skype, mám invis. No. Hej, určitě půjdu po nás. Když jsme tykom první. Thanks, díky za video, máš ban. Hahaha. Dobec. Green Danny, teďkon tady útočí na modrý. A já si mezi tím v pohodě, tamhle dojdu s červeným. Na jejich Nexus. V pořádku. Úplně v pořádku si jdu na jejich Nexus. Hahaha. Jo. Ne, už mě poznali, už mě našli. Co to? Zase ty hacky. Ty hacky vážně nenávidím, že vlastně normálně takhle stěně přijdou a jsem mrtvej. Pink, vlastně je odpinknou. Hej, že oni jdou k nám. Jsem přišel sice o jeden ten potion, nevadí. Hlavně, že vedem. Doufám, že tohle to teda dohrajem. A že tohle to vyhrajem. Protože my jsme to prvé... My ještě nemáme ani pátou fázi. Já nechápu, proč nemůže prostě ten green damageovat jejich Nexus. Mě to vážně vadí, že ten damageujou. Jenom útočej. Ale dobře jsem je napálil s tím Invisible Potionem. Jo, čau. Tak, ne, on má ten Grapple, já potřebuji Grapple. Já chci Grapple. Zabiju tě. Ne. Já nebyl žlutej. Tak proč pro mě šel? Nevadí, no. Jo, dobrý, je to červený. Ano, těším se úplně. Yeah, haha, jo, super. Ještě tady ta pátá fáze. Fáze pátá, která může být maximálně maximálně 50 minut. Za 50 minut bude končit hra. Takže možná to bude ještě 50-minutový video. Aha, tink. Prostě tohle. Pokračuju dál a... Jo, je to. Tohle to oficiál. A je tu most. Tak. Dělám. Tak. Počkat, než se tam dostanu. Zničím takhle. Aby se k nám nemohli dostat. A pak se dostanu už jenom já k ním. A nikdo to nepozná. Jí. Haha. Tak jdu dál. Že žlutý. Že zelený. Tam lidé na... What? Kde jsem na to zelený brnění? Brnený. Hihihi. Snad mě nepoznají. Tady teďkom byli dva. Snad mě nenajdou. Jinak budu muset skočit. Ten po mně půjde.
s Bohem. Já věděl, že když udělám tohle, takže se ke mně nedostanou. Aspoň jsem ho nalákal hezky. Jo, já mám vlastně tady pořád ty poušny. Tink. Poušny. Potions. Please. Nějaký brnko. Aspoň zlatý. Please nějaký brnko. Aspoň zlatý. Nic. Krasotinka je nejlepší. Prdlajs. Proč to nemůžeš?